walking in a country road. And I've been chasing after my shadow. Nobody asked me my name. Maybe my baby will never see me again. And I hold on to life in the palm of my hand. I think God must really love this land. And I've been sipping on that sweet cherry. And I've been laughing and smoking in the shade. Pink clouds rolling through like ships in the sky. I felt a sadness in my heart. I hold on to life in the palm of my hand. I think God must really love this land. And no heaven above. Tak ahoj kamarádi, podle mojí dnešní výstroje, tedy jenom malýho chlebníku, který mám pověšený přes rameno, jste poznali, že dneska nejsem na žádný velký výpravě, na výpravě, na který bych strávil celý den, ale že jsem vyrazil jenom na takovou krátkou procházku, kousek vlastně od mýho domova do toho lesa, který mám za řekou, který mám, řekněme, 15-20 minut cesty od baráku. A vyrazil jsem sem proto, že jsem si vzpomněl, že tady na tom místě, který je za mnou, jsem už asi před 2 rokama objevil takovou starou zapomenutou studánku. Já jsem totiž zjistil, že tenhle ten obyčejný les, který mám takřka za barákem, skrývá řadu jako neobyčejných míst. A jedním z těch neobyčejných míst je právě tato studánka. Já vám ji ukážu, i když trošičku jsem zklamaný, protože jsou přes ní napadaný stromy, nebo spíš natahaný stromy, si myslím, protože když jsem v těchto těch místech byl naposledy, a není to tak dávno, to bylo, když jsem předváděl ten svůj nový nůž Erpu Lapland Leuku, tak jsem se na tu studánku byl podívat a ty stromy přes ní takhle jako natahaný ještě nebyly. Takže tady je spousta jako napadaných stromů ve okolích a já si myslím, že to někdo prostě stahuje pomalu na nějaký hromady a bude to dřevo likvidovat. A žel bohům to zrovna natáhl na to místo té studánky, kterou jsem vám chtěl dneska ukázat. Ona je moc pěkně udělaná, je vyskládaná prostě z kamenů, takový jako oblouk, půjdeme se na ní podívat. A já jsem po cestě našel kus takového starého zrezivělého hrnce a rozhodl jsem se, že bych tu studánku očistil, že bych z ní vybral ten nepořádek, to bláto, to všechno, co do ní napadalo a udělal takovýto klasický jarní čištění studánek, což naši předkové s oblibou dělali. A že bych tu studánku tak nějak jako obnovil, aby zase se plnila tou čistou vodou a zase sloužila k tomu svýmu účelu, i když samozřejmě nevím, jestli ta voda v ní je ještě pitná. Tak pojďme se na ní podívat. Tak studánka je tamhle vlastně za těma ležícíma kmenama stromů a jak vidíte, vede vodní takovej žlábek odtokovej, který tady kdysi dávno někdo vyhloubil, aby ta voda mohla z té studánky odtékat a napojovat se na potok, který jsem před chvilkou přecházel.
Tahle ta studánka není ani na mapách CZ. Já vždycky, když někam vyrážím, tak využívám map CZ, na kterých je vyznačená celá řada právě studánek a pramenů, který potom třeba využívám, když potřebuji doplňovat na těch svých vandrech vodu. A tahle ta je tak zapomenutá, že ani na těch mapách CZ se nevyskytuje. Je to prostě taková ztracená, zapomenutá studánka. O to je taková jako zajímavější pro mě. No, a když se na ní podíváte, tak vidíte, jak je krásně vyskládaná z těch kamenů. Takhle je vyskládaný takový vlastně jakoby kamenej oblouk. A ta studánka se skrývá pod tím obloukem. Vidíte, že trochu vody tam je, i když žádný zázrak to není. V dnešní době, kdy jsou leckterý prameny opravdu jako vyschlý a netečou, tak se obávám, že i tahle ta studánka asi nějaký velký přívaly vody dávat nebude. Ale já se opravdu dneska pokusím ji vyčistit, vybrat ten nepořádek, který je tady, a uvidíme, co z toho bude. Až půjdu na nějaké svoje další výpravy tady do toho lesa, tak se tady vždycky stavím. A když budu mít sebou kameru, tak to pro vás potom natočím, jak se to vyvíjí, jestli ve studánce bude voda, jestli už budou odtahaný ty padlý kmeny a tak. Takže jdu na to. Tak studánku jsem jakž takž vyčistil a dokonce, i když jsem z ní vybral všechno to bláto a tu vodu, tak se začíná tak trošku jako tou vodou znova plnit. Takže to je dobrý znamení. Nějaký pramen tam přeci jenom je, voda přibývá, i když opravdu hodně pomalunku, ale to nevadí. Vlastně podobnou studánku máme na tom našem skautském kempu na osadním potoce, ta se taky plní docela pomalunku a jako studánka slouží dobře. Takže jsem moc zvědavý, jestli tahle ta studánka se stane taky zase studánkou, jestli tam prostě bude čistá voda v ní. No, já bych chtěl té studánce ještě trošku požehnat a dodat jí sílu, takže jsem si přinesl z domova takovýhle krásný krystal křemene. A ten do té studánky ukraju, tak aby nebyl vidět, ale aby se stal její součástí. A vložím ho do té studánky s přáním, aby se znovu stala tou studánkou, kterou byla kdysi. Takže jdu na to. No a kousek dál od studánky je další zajímavý místečko. Takový ztracený, protože myslím, že hodně málo lidí o něm ví. Hodně málo lidí, kteří bydlí tak jako já, jenom tady kousek. Jo. Tohle je na takovém rozcestí lesním, který se podle mýho ani moc nepoužívá. Já jsem tady v životě nepotkal vlastně žádného člověka projít. Jo. Pokaždý, když tudy procházím, tak jsem tu sám. Takže si myslím, že fakt o něm ví, o tomhletom křížku na stromě se stříškou,
jenom pár lidí, který možná tamhle o kus dál u rybníku mají nějakou chatku nebo prostě pár houbařů, který nějakou náhodou prošli okolo, jo, ale jinak zase úplně vlastně neznámý místo. No a já když tady takovýhle místa potkávám, tak prostě se vždycky tak vnitřně zastavím a říkám si, kdo sem kdysi asi ten křížek dal a proč? Kdo vyhloubil a obezdil tu studánku? Prostě lidi, kteří tady byli před náma, kteří tady pravděpodobně už ani nejsou. A zanechali nám tady takový drobný památky po sobě. Teď se vrátím pomalu k té studánce. A chci se podívat za tu krátkou chvíli, co jsem odešel od ní sem ke křížku a co se tam vrátím, tak mě zajímá, kolik tam nateklo vody. Tak se pojďme podívat společně. Jsme zpátky u studánky a za tu necelou půl hodinku, co jsem to vyhrabal, tak tam nateklo docela dost vody už. Takže já jsem spokojený. Zatím je ta voda samozřejmě kalná, ale až se studánka naplní úplně a začne přetékat přes ty kameny, tak se za nějakou dobu ta hladina vyčistí a věřím, že tam bude hezká čistá voda. Tak se moc těším, až se na ní přijdeme podívat příště. Když psal Mnich Kosmas na počátku 12. století svoji slavnou kroniku českou, tak tam mluví o těch svých současnících jako ještě o napolopohanech, kteří ctí vodní prameny, stromy a háje, hory a návrší a zvláštní kameny. To jsou takový čtyři typy míst, které byly pro naše předky posvátný a zůstaly v podstatě pro nás posvátný dodnes. Ono potom, když přišlo křesťanství, tak spoustu těchto pro naše předky svatých míst převzalo. A tak se vlastně do dneška setkáváme s tím, že u spousty studánek vyrostly kapličky a kolují tam pověsti o tom, že ta voda, která tam vytéká, má léčivou zázračnou moc, že se tam zjevila třeba Panna Marie, nebo že tomu prameni dal vytrysknout nějaký světec, já nevím, svatý Prokop, který kolem procházel a podobně. Jo. Já jsem na začátku tohohle videa mluvil o starém obřadu čištění studánek, který se prováděl na jaře. A při tomhletom obřadu nejen, že se ta studánka vyčistila, ale právě se do ní vkládaly třeba i nějaký obětiny pro víru toho pramene, pro strážního ducha toho místa. Ale kromě tohohle toho čištění studánek na jaře se konal pak ještě jeden zvláštní obřad u studánek, o kterém bych se chtěl dneska zmínit, a to je takzvaný vylévání studánek. To je ještě jako zajímavější, protože vylévání studánek, to byl čistě ženský obřad, nesměli se ho účastnit muži. Dokonce ve starých dobách je zaznamenáno, že ty ženy, které ten obřad prováděly, tak musely být nahý. Potom v pozdějších časech už třeba nahý nebyly, ale pořád to musely být ženy. A šlo o to, že když nastalo sucho a hrozila neúroda, tak se vypravila skupina žen za vesnici k nějaké studánce a jedna z těch žen, která bývala tou nejmladší, měla to být panna,
tak vlezla jakoby do té studánky a tu studánku obřadně vylila. Zase z ní vybrala všechnu tu vodu, která v ní byla nějakou nádobou a vylévala ji do okolí. A ty ostatní ženy ty stály v kruhu kolem studánky a modlili se. V křesťanských časech to byly nějaký křesťanský modlitby samozřejmě. V těch dávných pohanských časech to bylo zřejmě nějaký pohanský zaříkání. Nikdo neví, jak to vypadalo. Ale v důsledku tady toho obřadu měl pak přijít do několika málo dní déšť. A etnografové, který tenhle ten zvyk zaznamenávali, tak opravdu někdy do těch svých poznámek poznamenali, že ten déšť do toho kraje třeba po 3 dnech po vykonání tohoto obřadu přišel. Takže někdy se to asi povedlo, někdy zřejmě ne, nevím. Ale každopádně je to jedna z věcí, která patří do naší země, taková ta úcta k těm pramenům a ta víra v to, že ty vodní prameny, že ty studánky jsou nadaný prostě nějakou zázračnou mocí, že jsou pod dozorem nějakých duchovních bytostí, které můžou třeba v čase, kdy přichází nějaká nemoc, anebo třeba to sucho, tak lidem pomoct. Takže to je jen tak na okraj, když už teda jsem byl dneska u té studánky, tak jsem si říkal, že bych tohleto vám mohl říct. Jinak to bude pro dnešek asi všecko. Já jsem opravdu vyrazil jen tak na chvilku. V poslední době nemám vůbec čas na ty svoje výlety. Já mám jich tolik naplánovaných. Já mám u některých i už najitý vlakový spoje a vytisklý mapky a tak, ale nemůžu se prostě k tomu nějak dobrat, protože buď jsem v práci, teď jsem měl hodně směn a málo volna. Když máte 2 dvanáctky, potom 1 den volna a další 2 dvanáctky, tak fakt jako nevím, jste třeba na tom někdo líp, ale já musím v tom jednom dni odpočívat, nabrat nějakou sílu. Často ještě mám třeba nějaké povinnosti doma, že musím něco udělat a tak, takže to není tak jednoduchý, když se vám naskytne jako okýnko mezi více směnama vyrazit na nějakou trasu, která bude mít potom 20 km a vy sice se občerstvíte na duši, ale vyřídíte se fyzicky a ta síla vám potom chybí v té práci. No. Takže to se mi teď často stává. Potom se mi taky stane, že třeba to volno mám, ale zase, jak říkám, jsou nějaké povinnosti jiné, nebo je špatný počasí. Jo? Prostě já nevím, prší, hodně fouká vítr, varují meteorologové, že se nemá chodit do lesa, že budou padat stromy a tak dál. No tak prostě zůstanu doma a jsem smutný z toho, že jsem se zase nikam nedostal. Takže doufám, že tohleto se v brzký době už změní. A že natočím i nějaký video z nějaký delší trasy, z nějakého minimálně jednodenního výletu a nebo třeba i z nějakého vandru, kde bude nějaký přespání. To je věc budoucnosti a já doufám, že blízký. Mějte se hezky a u nějakého videa zase ahoj.